On bude slavný. Na YouTube hodej. Tak to je. Overkom chce být slavný. Jde až nahoru. Má hlas. Když ho fotíš, tak on jde nahoru. Takhle. Koukaj. Koukaj. Pozor. Pozor, to si nepamatuju. Stopni si. On bude. Ale myslím, že mám slušenou. Tohle nemám. Aha. A nevidím. Tak nebo teď nevím. To už bylo. Já na ně nevidím. Teď si měří svoji oběti. Ty, to je hezká. No, dobrý, já ti On za mnou. věřím. A vody. Mhm. Dobrý, já ti věřím. Jiné. Dobrý, já ti věřím. Uklidni se. No dobrý, tak jich je tady hodně, no. Je. Tady ta, ona švejka. Ona švejka. Mhm. Tady je, ne? Někde. Týči. Tamhle je krásný lev. Stůj. Ona mi kouká, to švejka. Jo, ty ušiska. Věčné zvíře. Pavián. To jsou ty, co tahají na vlasy. Každý tě zatáhl za vlasy. Ty viď. Tak pojď. Ale nemá Šimpanzini, červený prdel. baraniny. Tata. Ne, to je stejně jak poslouchat cikánský písničky. Papagej. On je kluk. To je Godzilla.
To je ten bílý týpek. On se prochází. To je kotlověk, bojí se. To je pořádný boj. Jo. No, teď je krásně vidět, vy. No. To je puma. To je ocelot, ne? Máš jasný. Ježek. To je ježek. Ať tady. 4 měsíce jim jsou. Já jsem myslel, že je tak 60 let. 130 let. Měli jsme se platit za 5 let o 23 000. Pak by dala úrok. Jako barevný. To si koupil jako barevný, jako dětinka. Jim to nechajte potřebovat. To může být dovolit nebude. Ty taky. Počkej, ještě máš udělat. Ty ten spí. Pusle. Haha. Jak skočím. Takhle. Už nejdou se to. My se musí hrozně naučit. Koukej. Vašky? Já si taky ochutnám whisky. To běž k ním. Pojď, Emi, žebříkem pojď. Emi. Ty bílý kotí. Tam je kosa, ta červená. Lez tam, já ti to podržím. Lez tam. No, úplně tam vlez. Tati, Lez tam. to je tady kořha nějaká Jo, jo. jiná. Vidíš, nějaká Já ti to podržím. červená. Ale Vojtík tě sundá. Pojď na. Tady. A,
Klavdia je doma. Počkej. Natáčej na 2 telefony. Evičko, ale musíš jim to hned hodit, jo? A dej jim to. Tady máš. Neboj. Dej mu to. Normálně mu to dej. Klavdi, natáčej. Ne. Pojď tady. Jak se bojí. Dio. A neboj se. Tady papej. Klavdia se bojí, ne? Ticho. No teď tam může být. Já se bojí. Klavdi, za tebou jde. Neboj. Počkej. Klavdi. Klaudio. Pojď tady, pojď Vili. Patíš ním. On o tebe má i ty. Máte. Ale dojej se. Mňam. Mňamka. Mně je to jedno. Tam už je papa jak taková. Hyena. Vole, běží maraton. Tak jenom vidím poprvé. Tam máš tam. Já jsem ji jenom neviděla. Tady máš kucky, bombony. Učitelka Gazela. Ne. Ona má být ve škole. Má prázdniny. Mají zvedat ta orlo. Ne. Co se stane? Proč? Myslím, že je lepší život než my. Tady. Tam se šeptají. Ona mě čumí. To máma. Ještě. No. You busy, jet you holidays. Right now, Peppy Pow. To je hej. Attention. On je puje. No. On je puje. Tak vytáhni mi rychle telefon. Já to Táta natáčím. Táta to má natočené. Tancuj. Takhle. Naďo. Nechaj si tě tady. Ještě tady. Not you busy, jet you holidays. Takhle. Right now, 50 pounds. Attention. No ale ty máš ten zobák. No, poškrábej se, no. Right now, Já ho začnu natáčet a on si lehne. To je holka.
to poznáš. Si myslím. Si chce hrát, Čiča? Tak já jdu k ní. Už si pomazlit. Budeme se pomazit. Dáme si páku. Ale By ti ukázal páku.